Pojďte si vyrobit takovou jemnou blbůzku do uší a to jsou malinký zmrzlinky. A vyrobíme s Fima, budeme potřebovat formičky, nějaký kytlovací jehly, na ušnicový háčky a hlavně teda Fimo. Já budu dělat černý kelímek a do toho růžovou zmrzlinku, tak snad se mi to povede, pojďme na to. Každý den vymýšlím stále nějaký nový programy na Sebuzín, protože se to blíží, já vím, že s vám se to neblíží, ale já potřebuji už posílat rozpisy, co budeme dělat. A mám tam i pobyt pro mamky a babičky s holkama náctiletýma i menšíma. A chci všude dělat, na každém pobytu chci dělat nějaký filmat. Jím jsem teda vymyslela, že by si dělali takový zmrzlinkový na ušnice. Tak je tady chci vyzkoušet. Oni je budou dělat samozřejmě z různých barev, ale já to mám otevřenou. Otevřený nějaký základní barvy, bílá, černá a směs nějaká. A říkala jsem si, ty černý kelímky stejně existují. Tak já to teď, abych nemusela rozdělávat nový Fimo, tak udělám černobílý na ušnice. Já si je nechám, to víte, že já je mám, tenhle ten vzor, nebo tenhle ta barevnost je moje, takže proč já bych nemohla mít černobílý na ušnice? Takže já jdu jenom vyzkoušet, jak budou fungovat tyhle ty formičky na Fimo. Zkoušela jsem to včera se sádrou, šlo to, ale sádra prostě do uší není úplně nejlepší a hlavně chci si tam vyhrát pak i s barevností a tak, takže zkusím zarvat do kelímku Fimo. Hele, asi jsem to tam nějak úplně narvala. Bych to asi měla řezáčkem odříznout, kdybych věděla, kam jsem si ho dala. Tenhle návod už jsem začala jednou a zjistila jsem, že jsem vyjela z kolejí vlastně tvoření s Fima. A tak teď snad líp a ze vším všudy. Abych měla čisté ruce tak a nezašpinila si růžovou černou, takže černou zatím odhndám a otevřu si tuhle tu růžovku. Je to novinka, taková krásně světlonká růžová ve Fimu. Jinak, kdybych ji neměla, tak si ji samozřejmě můžu namíchat. Ale proč míchat barvy, když už ji máte takhle komfortně namíchanou? Jenom se snažím otevřít to nějak sofistikovaně. Jo, tady. Já jsem tušila, že to má nějaký fígl. Má to fígl. Takže malinký kousek si tady odloupnu. Doufám, že mám fakt čistý ruce, protože není nic horší, než si zamatlat tu hmotu, ještě než ji začnete používat. Takže doporučuji mít při ruce stále vlhké ubrousky a otírat si ruce, aby byly čisté. A pokud už jste profíci, tak pracovat v rukavicích, to mě nikdy nešlo. Takže tak. Takže tady mám, udělám si nejdřív dvě točení zmrzliny růžový. Tu zmrzlinku tam takhle hezky zacpěte. Vidíte, že trošku teda nějakou špínu jsem stejně na těch rukách měla. Protože už jsem předtím to zkoušela, takže jsem si nejspíš špatně otřela ruce. Nevadí, já je chci pak stejně trošičku dodekorovat, tak snad to přežijí. Ježiš, tady to úplně vyskakuje ven. Zkusíme tu vedle. Tak, jo, takže zmrzlinka může být spíš takhle jako naplněnější. Kelímek budu seřezávat, jo. To už zase, abych se přiznala, nedělám to teď úplně poprvé. Já jsem to tady trošku před chvilkou trénovala. Potřeba jsem vychytat nějaké záludnosti. Takže máme vršky a teď tady mám kelímky. Na ty kelímky si vemu černou, ale vzpomněla jsem si, protože už jsem předtím to zkoušela a nešla pořádně vyndat. Tak já tady kousky černý dva. Tak jsem si vzpomněla, že když chcete, aby to šlo dobře vyndat, tak tady mám kukuřiční škrob, malinký jemný štěteček a já si tu formičku lehonce vytřu tím škrobem. Tím se mi vlastně nepřilepí to Fimo úplně a v podstatě krásně bude vyloupnout. Doufejme teda. A zase si udělám dvě vedle sebe, abych potom mohla rovnou dokončit dvě na ušnice. Tak, šup. A ještě tady šup pořádně.
Tak a teď jdem na to. Já ti doufám, že tohle jsem ještě neskoušela s tím škrobem, ale prostě v minulým vkládání toho kelímku, no, vyndávání tom kelímku se mi trošku zbortil. Kelímek samozřejmě já vám určitě budu dělat i z béžový a pak ho prostě různě jakoby opékat. A tady to má být jako i rychlá ukázka, kdy jsem použila černou, protože černý kelímky už taky jsou. Není to úplně vymyšlenost moje. A taky proto, že černorůžový náušnice se mi hodí víc než takový ty real, jako ty opravdový. Tak. Jo, a kelímek, vidíte, dejte tam toho míň, neměl by vám překukovat. Kdyby jo, tak ho se říznete, ale jak už jsem to dělala, jsem teď věděla, jak velkou kuličku si vzít. Tak máme to. Tak, teďkon si utřu ty ruce tím vlhkým ubrouskem. Protože budu šahat na tu růžovou a nechci si ji tam udělat, nechci si ji zašpinit jak blázen. Tak, třeno. Vyndám tu první zmrzlinečku, krása. Dám ji tady takhle na to. Ještě mohla bych upít zvlášť zmrzlinky, zvlášť kornoutky, pak to spojit polymerem, ale to se mi nechtělo. Teď mám tady připravený ketlovací nýty, doufám, že to propojejí. Jo, budou přes. A ten nýteček já si jenom teď opatrně takhle zastrčím do té zmrzlinky. Tak, no a teď bych to měla jenom vyloupnout a kompletovko upíct. Tak já doufám, že to vyloupnu bez toho, abych na to sahala. Wow, už vypadla. Škrob, pomoh. Tak, mám dvě zmrzlinky. Teda na můj vkus jsou dost macatý, ale to je ta formička. Já bych je udělala špičatější. A jdu je dát upíct. No a pak už jenom trošku ještě zapatinuju. Vidíte, stejně jako škrob, ale tak já to udělám. Udělám to akrylkou, trošku udělám ty do růžovým, nebo udělám trošku ty a mám dvě náušničky. Tak jdou se píct a jdu něco dělat jiného, protože teď budou půl hodiny v troubě a pak tam ještě chvilku budou vychládat. Ale myslím si, že tohle je moc hezký projekt, který sebou vezmu na Sebuzín určitě pro ty malý holky, ale možná pak i pro ty větší. A ještě se podívám na nějaké jiné formičky, protože tohle je bude bavit. Nebo jako využijem jiný formičky, já jich mám docela dost. Přiznám, je zelený čtvrtek a já zatím nic zeleného nejedla. Ale prostě jsem si řekla, že nepůjdu nakupovat a nepoběžím teď pro něco zeleného, nebo... Ale vlastně já mám asi špenát v mrazáku, takže sice dávat špenát do tortily, to je divný, ale já to zkusím. No, co dneska a co na zítra? Mám tady ještě, myslím, 3 tortily. Byly 6, takže jsme snědli 1, 2, 3. To je ideální. Já si totiž teďkon vlastně udělám k snídani, teda k snídani už je oběd, k obědu jednu, k večeři druhou a třetí si vemu na cestu zítra do Prahy, protože tam budu na oběd a kde bych tam jedla. No, takže naplním všechny 3. A nebo můžu si naplnit jenom jednu a pak postupně naplňovat, to je už úplně jedno. A dám do toho tohleto veganský kebab. Já si ho trošku hodím na cibulku a trošku ještě tam přihodím i zmražený špenát, ať je to zelený. No a pak proberu ledničku, no a zabalím tam, co se dá. Mrazáku. A výhoda je, že takhle sekaný po kouskách, takže já si vyndám jenom třeba 3 špaličky, aby to nebylo zase úplně jenom špenátový. Já to dělám. Dala jsem to na cibulku, trochu česneku. Podlela jsem to tady tou sojovou smetanou a malinko sojovky a ještě to budu pepřit. A to je tak jako všechno. Teď vlastně nechám jenom rozpustit ten špenát a to bude taková majda, kterou budu mazat do těch tortil. Plus tam přidám ještě nějakou čerstvou zeleninu, sýr. Prostě by to bylo dobrý, ne? Hi! What do you have today to lunch? Because it's Green Wednesday, I prepare... vegan meat, kebab style, with spinach, garlic, cream, with cream, vegan cream. And then I wrap this, it is to tortilla with vegetables, mayo,
vegan cheese and some leaf. A bye. Tak jdem to zamotat. Tady to je hotový, vypadá to nádherně. Budu si motat jenom jednu a řekla jsem si, že pokaždé si umotám čerstvo, protože jo, ještě jsem si ji mohla ohřát. Tak já si ji jdu ještě ohřát a pak to zamotám. Tak, tortilka už je teplá, tak ji tady takhle přehodím. No a teď třetinku, to je směsi skvělo. Tam takhle nanesu. Plus ten veganský strouhaný sýr. Tam se asi ještě v úterý v Praze podívám a koupím si ještě jeden. Trošku zeleniny, to je ta zelenina ze závitku. Já závitky, ještě zbyly mi nudle, ale to si udělám čerstvý. Potom zeleninu, tady jí dám takhle. Trošku lupení, když ho tady máme. To je taky zelený, že jo? A dáme tam i fialový lísteček. Toto. No, teďko trošku majonézy. No a zabalit. To je vždycky to nejtěžší. Já myslím, že se to trošku povedlo. Malinko si ji tady takhle přichytím, aby se mi neotevírala přídle. Někdy malinko ještě docpu, jo, protože já to nikdy neodhadnu, ale vidíte, je taková poloprázdná, tady nahoře ještě je místa, takže tam přihodím nějakou zeleninku, nějaký tady tortiláček, směsku, ještě jsem tady udělala. No, přihodíme tam ty lísky, když teda je ta zelená. Ještě takový zelenej. No. Malinko. Tak je to hotový a přejeme vám hezký zelený čtvrtek. Hrušničky už jsou krásně upečený. No a já jsem vám říkala, že tam ještě malinko chci trošku zvýraznit ten povrch. Tak tady mám brousek. Tak nejdřív začnu těma kornutkama, ty zvýrazním bílou akrylkou. Jenom si fakt tady vovíčko, tady si takhle zašmudlám kapesník. Jenom fakt jsem skoro nedotkla, jo. A ještě to tady otřu. Protože nejhorší by bylo, kdybych jsem tam toho nanesla hodně. Přesně takhle to potřebuju. Jenom zvýraznit, že to má tu strukturu toho kelímku, jo. Takže ještě jednou si dotknu. Jo, jenom jsem se dotkla toho zašpiněného víčka. Je tam asi jako skoro nic, ale i to skoro nic mi takhle krásně zvýrazní ten kornoutek. Pokud se bojíte bílý, vemte si šedou, jo. Šedou akrylku. Jako, abyste to nepřehnali. A nebo taky to můžete udělat, že v prstu většinou máte největší cit, tak si takhle ušpiňte prst, pokud vám to nevadí, já vám to chci jenom ukázat. Takhle mám ušpiněný prst, zase ho tady takhle otřu. A jako kdyby to byl krém a vy jste si tím krémem chtěli trošičku namazat ten kelímek. A já myslím, že to mám tak akorát. To můžete vždycky přidat, jo? Ubrat skoro ne. No a na to zvýraznění těch... Jo, ještě bílou jsem si chtěla připravit. Zvýraznění té zmrzliny, aby to bylo takový jako plastičtější. Tak mám tady růžovou fixu. Je to dekorpen, akrylová fixa. Tady se jako najedu na ty, vidíte? Ale takhle to vypadá divně. Já tu mám bílou, kterou používám na rozmazávání, jo. Už jste to viděli, možná i jinde jsem s tím dělala. A já vlastně přesto přejíždím tou bílou a rozmazávám tu růžovou tak jako kolem. Jednolitá. Je taková, jako je to zajímavější, mnohem zajímavější. No a tohle udělám stejně na té druhé. Ještě můžu, no ta fixa moc tam toho nemá. Takže zase si malinko, jo, ještě to jde udělat tak, že si ten hrot tady takhle jako naťupete, to ukážu tady vedle,
A potom vlastně už to rovnou děláte tou fixou a rovnou rozmýváte. Nevydří to na všechno, ale trošku jo. Tak krásně to vlastně můžete natónovat. Jo? Takže teďkon už mě zbývá jenom to úplně nejjednodušší, vzít na ušnicový háčky a zavěsit to. Možná tam dám ještě kroužek, aby to víc jako viselo a víc vynikly, aby nevisely takhle hodně. Takže vyndám si kroužky, vemu si kleštičky, no ještě možná ty kelímky trošičku, ten je tady teď už úplně jako nevýrazně tam ta bílá, takže se nebudu bát, ještě malinko přidám na kelímku. Ale jinak se mi fakt líbí. Takže znovu trošičku bílý. Otřít bílou. Tram, tada, tak tady jsou krásný ježní. A líbí se mi moc. Asi si je teď rovnou vezmu. Ne, vlastně já jdu ke kadeřnici, to by se nehodilo. Jsem pochopila, proč mám v paletce stínu zelený. Protože dneska je zelený čtvrtek. No a chci vám ukázat takhle, jak vypadají moje vlasy, protože právě jdu ke kadeřnici, Marušce, Mariánce. Vidíte odrosty, dvouměsíční, šediny, jo, tohle jsou šediny, jo, tam nemám pleš, ale úplně bílý vlasy. No a nechám to zase na tu světlou linkou zrst, ta se mi fakt líbila. Zítra natáčím, tak rovnou mám hotový vlasy. Takže těšte se, děláme kouzlo, chcete kouzlo? Já vždycky, já to mám sama ráda, ty kouzla, jako, že najednou, wow, nový vlasy. Tak kouzlo. Tak už mám nový vlásky, teda počasí mě trošku naštvalo. Já jsem trošku zmokla. Takže už nejsou úplně tak, jak jsem vycházela. Ale jako, jsou dobrý. Barvička, jako, myslím, že to je zase taková ta... Ani blond, ani zrost, něco mezi, a to je fakt hezký. No, takže jo. Tak já se jdu dobalit do loskutáka a zítra ráno vyrazím. Vy budete mít velký pátek a já mám velkou práci. A jsem fakt dneska už udavená, tak proto tady do toho vám zívám. Někdo by si řekl jako, no ale já jsem dneska udělala celkem hodně věcí. Možná toho zajíce, králika, rabbit or hare, vlastně nevím, jestli... Zajíc a vlasy je rozdíl ve výslovnosti. Já to slyším vždycky jako her. No, takže možná to ještě dodělám, ale jinak. Jo, a nechty, já si musím udělat nechty, minule jsem úplně zapomněla na nechty. Takže nechty ještě budu udělat. Jdu ještě dodělat pár perníčků, protože tady zbyly, já chci je vzít na víkend, tak mám tady polevu a... nebudu vám to tady natáčet, protože je to pořád dokola. Ale mohli bychom si udělat proměnu, jo? Takže máme tady takhle, šup. A tady to je. Než odjedu do Prahy natáčet, tak jsem vám chtěla ukázat, jak ty perníčky ladí s těma kraslicema. To je prostě lahodící mé duši. No, takže takhle. A tady jsem dala na talíř zbytek těch perníčků, co jsem včera ještě večer malovala. Takže to fakt, ten fondant, to se opravdu Štěpánce, co jede na perníku, povedlo. Je to jednoduchý a když je to dost dobrý, tak je to úplně žený. Líbil se vám můj vlog? Pokud ano, budu ráda, když podpoříte mou tvorbu a pozvete mě na kafe. Odkaz jak na to najdete dole pod videem. A já předem všem moc děkuju.